Ahoj děti, na straně 8, která je nadepsaná A8, pokračujeme třetím cvičením. Padá to zase na číselnou osu. Přečtěte si prosím zadání. Spočítej na kresli a napiš. Aha, takže počítat příklady, tak něco uděláme společně. Červený příklad 12 minus 2 rovná se 10. Výsledek si raději napíšu nad. Hledám desítku na číselné ose, pomáhají mě tyto silnější čáry. 0, 5, 10 a tady je to i připravené. Takže desítku napíšu sem. Tak, modře. 10 minus 9 rovná se 1. Takže jedna, ta je i hned za nulou, takže tady obtáhnu modře a dopisuji číslo, které sem patří na číselné ose. Rozumíte? Já si myslím, že ano, takže se dejte do práce a za chvíli si porovnáme své číselné osy. Tak, hotovo já vemu zrovna řešení, to je trošku nějaké větší, tak ho trošku zmenšíme. Tak, co jsme udělali? Společně jsme udělali tohle, společně jsme udělali tohle a jdeme dál. 15 minus 0, samozřejmě, že 15, tady, 10 minus 5 rovná se 5, to byla další ta silnější čárka, 11 minus 0 rovná se 11, takže i hned za desítkou a 10 plus 4 rovná se 14 i hned před 15. Tak, takhle to máte, já si myslím, že ano, orientace a tady i výpočty lehkých příkladů nedělali problémy.